Dobrý večer, dámy a pánové. Srdečně vás vítáme na plese základní školy Valtice. Doufáme, že se vám bude líbit, co jsme si pro vás připravili. Žáci 9. třídy základní školy Valtice zahájili již tradiční školní ples a celý úvod patřil právě jim. Pod vedením paní Lady Kománkové si připravili rozlučkový valčík, který všechny přítomné příjemně naladil k tanci. Některých tanečníků jsme se zeptali na jejich dojmy. Jak se vám líbí na plese a jak se vám tancovalo? Je to pěkný, ale samozřejmě tréma byla a udělali jsme pár chyb. Bez chyb to nikdo neudělal. Tancovalo se mi skvěle, ale líbí se mi tady kvůli tomu, že tady jenom hezké holky, že jo? Jinak bych sem ani nechodil. Jak jste jako žáci 9. tříd připravovali ples? Tak připravili jsme se na polonézu, dobírali jsme z 8. tříd. A potom jsme tady prodávali vstupenky, rozdávali kytičky a v tom balu. Jak dlouho jste trénovali vystoupení? Tak 7 týdnů, 6 možná. A co paní choreografka, byla pes? Byla úplně nejlepší, máme nejlepší paní učitelku, choreografku. Ta paní, co nás učila, se jmenuje Teta Lada, nějak jinak, jenom Teta Lada. Celým večerem provázela mluveným slovem paní Jarmila Mauksová, členka učitelského sboru a již dlouholetá moderátorská stálice všech školních akcí. Tradičně na plese hrála kapela Šarže 54, která sice nejraději hraje rockové skladby, ale může se pyšnit i repertoárem písní latinskoamerických rytmů, romantických songů nebo české i zahraniční populární hudby. Druhým tanečním vystoupením byly standardní a latinskoamerické tance v podání žáka 9. třídy základní školy Valtice Tomáše Hřebačky a jeho taneční partnerky Nelly Kolomazníkové. Oba jsou členy tanečního studia Morava pod vedením pana Václava Kosmáka. Kolikátý ročník plesu se již koná? Letos už konáme 17. ročník, je to úctyhodné číslo a na celé realizaci a organizaci školního plesu se podílí vlastně dobrovolníci, klub rodičů a přátel, který tvoří zejména rodiče a ti celý ples organizují ve spolupráci se základní školou Valtice. Základní škola Valtice například každým rokem pořádá nebo organizuje celou výzdobu plesu, kterou každoročně dělá paní učitelka Kateřina Urbánková se svými žáky. Výzdoba je vždy originální, netradiční a upoutá každého návštěvníka. Doufáme, že ples bude mít i nadále velkou odezvu a příznivce, protože počet prodaných vstupenek o tom svědčí. V jakých dalších kulturních aktivitách se škola realizuje? Největším reprezentantem školy je pěvecký soubor Valtický Modrásek, který v současné době navštěvuje více jak 100 dětí. Její uměleckou vedoucí je paní učitelka Martina Málková, která v průběhu své činnosti a působení natočila 3 CD a velmi úspěšné CDčka a letos v dubnu se chystá natočit s dětmi 4. CD. K jejím repertoárům patří lidové písně, populární písně a písně dle výběru vlastních žáků. A dalšími reprezentanty a vlastně jsou žáci základní školy, kteří navštěvují národopisný soubor Borověnka nebo národopisné soubory, které vede paní učitelka Veronika Jichová, Kapuráci, Valtičánek a tak dále. Jako hosté plesu vystoupili tanečníci a tanečnice country tanců Lednický ranč se směsící písní Valdemara Matušky. Na
plese proběhla také výuka základu tance kubánské čači. Účastníci plesu si tak mohli vyzkoušet, jaké to je vrátit se do svých let strávených na středních školách, kdy navštěvovali taneční kurzy. Párové tance se stávají čím dál více populárnější nejen pro mládež, ale také pro dospělé páry bez omezení věku. Letošní školní ples se vydařil a moc se již těšíme na další ročník.